I skvěle vychovaný pes se může ztratit. Mám opravdu vychovaného pejska s perfektním přivoláním. Za cizími psy neběhá a i bez vodítka se mě drží jako magnet. A i přesto jsem si pořídila tenhle GPS tracker, díky kterému budu vždycky vědět, kde se pejsek nachází. Nenahrazuje kvalitní výcvik ani vodítko, pouze jej doplňuje, až jsem díky němu opravdu v klidu, ať jsem kdekoliv. Vůbec totiž nejde o neposlušnost ani o špatný výcvik. Jde o situace, které se nedají předvídat a o to, že se absolutně vůbec nemusím bát. Dává mi jistotu, že když se cokoliv stane, nemusím jen čekat a doufat. Čip nebo známka jsou důležité. Pomohou ale až ve chvíli, kdy psa někdo doopravdy najde. AirTag je zase perfektní, ale na psa bych ho nedala. Je totiž závislý na tom, jestli se v jeho blízkosti nachází nějaký iPhone. A na to se například v lese nebo v horách opravdu nemůžu spoléhat. GPS tracker Pets2Go One mi polohu psa ukáže okamžitě. Je navržen v České republice, má skvělou českou aplikaci a pokud vám něco není jasné, můžete se obrátit na českou podporu. Miluju tu jistotu a i když se ztráty zas tak úplně nebojím, nikdy nemůžu vědět, do jaké situace se dostanu. Jdi na pets2go.eu a pořiď si ten svůj.